Da Charlie. Nicky aus Wischitz, ne? Jen weit sie. Hä? Ein Bullswiese. Ich hab uns noch ein Tütchen. Ich hab nicht das Wuschic? Ladei, Ladei. Bunje. Zwischen mit Chitanes Knie Exodus. Das Wuschic? Zwischen mit Chitanes Knie Exodus. Wir wollen nicht nach Belut Latschne Zawadu. Hund bei jeder, Janneke, dazu war nicht bei der Hund. Ach. No, no. Hi. Das war unser Schauert, was so bummert es nicht. Nein, Chitana.
V jméně Otca a Syna a Ducha Svatého. Miłość našeho kněza Jezusa Kristusa, lubož Boha Otca a zhromadnosť Ducha Svatého, buď s vami všetkými. Vy, bratia a sotry, neušedná to situácia. Vítam vás, dženca přes internet, když jste doma zhromadženi, co byste pobožně tuto Božu všu sobu svědčili. Zapračbo všem tým, kteří jsou včera jara spěšně za jenom rozrysanom pytali a tuto vůsobaně instalovali. Na počátku zpíváme Kyrluš Cista a Dževjatnače. Oh,
Bolšu den sa svedčíme za celú vasadu a chceme Bohu doveriť túto našu situáciu, jeho prosiť, aby nás pred záhubu škytal, aby korem dal ústrovenie, tým, kýž vo korech sa staraja ich hľadaja moc ve ich češkej službe. Zvopojme sa a prosme Bohu smilnosť a vorače. Uznávam Bohu všemocnému a vám všetkým, čo som veľa zrešil, mysľo, rečo, jednajo a dobre zanechujo. Moja veľká vina. To dla prosu Knežnu Mariju, Janželu a Sviatech a vás všetkých modlče sa za mne ke knezi našemu Bohu. Smiej sa nad nami všeho mocný Božo a spúštivši nám rýchy, dovieč nás do večného živenia. Kneže, smiej sa. Kneže, smiej sa. Kresče, smiej sa. Kresče, smiej sa. Kneže, smiej sa. Kneže, smiej sa. Modlme sa. Božo, žovošie milosti a dobroty, si nás poučil, kak s poštenom, modlením a štedrosťou sa hodža naše hriechy uhojiť. Límile na nás, koči sa svojich slabosťou uznávame, když nás svedomie tvočí. Tvoja milosť nech nás zasa zbíha, voto prosíme pred našeho knieza Jezusa Kristusa, kýž je s tobou živá, králuje veky na veky. Amen. Antifóna k mezi spívy je potom číslo 105, otriesk 6 a 20. Slyšíme čítanie z knihy Exodus. Ve voných dňach byl ľud lačný za vodu. Tohodla všetčivo Mojzes i mokotáše a rečeše. K čemu se nás, egyptovský, je vůvěd? Kýbazo bychme my, naše děti a náš skut, z lačnotu zahyneli? Tuž vo vaše Mojzes ke Javě. Što dobíš s tým ľudom činič? Mało pobrachuje a skamenuje mě. Jave odmoví Mojzesi. Dži před ľudom. Zmi nekotre starších Izraela sobu. A ký? S kotrem se voní lbiu. Zmi do svojej ruky a dži. Ja stupiu sa před tobu tam na skavu při horebě. Bí potom vo skavu. Voda z neho pobeží a ľud môže píč. Mojzes pak před staršími Izraela zčiní. Mienovaše miestno Masa a Meriba. Dokéž sú to tam Izraeliča vážili a Javu spytovali prajo, je Jave mez nami abo nic? Slyšeli sme slovo Bože. Słuchajcie na Boży wóz, nie zatwierdzujcie swoją wutrobu.
Słuchajcie na Boży głos, nie zatwierdzujcie swoją prawo. Pójdźcie, wyskajmy kniezy, bołajmy skale nasze z pomarzenia. Stupmy skwalbu przed jeho oblicza, a wyskajmy jemu ze śpiewami. Słuchajcie na Boży głos, nie zatwierdzujcie swoją prawo. Pójdźcie, modlimy, a kłońmy so jemu. Poklakmy so przed kniezom, kiś je nas stworił. Przetoś łunie nasz Bóg, my pak smy lud jeho pastwy. Mucy, kotre się ruka łodzi. Słuchajcie na Boży głos, nie zatwierdzujcie swoją prawo. Żebyście dzieńca na jego słuchali, nie zatwierdzujcie swoją prawo, kaśmy rybie. Kaś na dniu masa puścinie. Dziś mnie wasi wódco ja spytał wachu, mnie prułachu, by również moje skutki widzieli. Słuchajcie na Boży głos, nie zatwierdzujcie swoją prawo. Czytanie z lista świętego apostoła Pawła Rimanom. Bracia a sotry, wospravnieni z wiery smy z Bohom, ve pokoju živí přes našeho kněza Jezu Krista. Přes víru do něho, kde máme přístup k té milosti, ve kotrojž stejíme. A kvalíme so z nádžiu na Božu krásnost. Nádžia pak nevohajnbia, přetož Boža lubost je vulata do našich útrobov přes Svatého Ducha nám dateho. Chrystus je, když bychme svábi, hiště v pravém času zarešníkov vumřil. Za správného je lidma, štu vumíra. Za dobročela so snač nichtu zváží vumřeč. Bůh pokazuje pak svoju lubost k nám s tým, že je Chrystus za nás vumřil, když bychme hiště rešníci. Słyszeli smy słowo Boże. Kniże Jezusa, Ty by cieścia sława. Kniże Jezusa, Ty by cieścia sława. Kniże, Ty si zbożnik świata, daj mi żywą wodę, zabych i żalaczny nie był. Kniże Jezusa, Ty by cieścia sława. K
Knez bud s vami. Ze sviato scenia po janu. Slava Tebi, Kriste. Ve onem času přinže Jezus k samaritiskému mestu, kotrež řeka Zucha, blízko toho pola, kotrež je Jakub svojemu syne Jozefe dal. Tam běše Jakubova studnia. Jezus so mučne spúča při studni sydne, by v okolo 6. hodiny. Samaritická žena přinže vodu čerpač. Jezus je praji, daj mi pič. Jeho učomnici bychu menice do města odešli, co bychu jedže nakupili. Tu praji jemu Samaritanka, što? Ty, Žido, žádá se píče od mé Samaritanky? Jezus odmoví a rekne, kdyby ty dar Boží znala a toho, kýše či praju, daj mi pič, to by jeho prosila a on by či živou vodu dal. Ona jemu praji, kněže, nemáš ani čerpaka a studňa je hluboká, odkud by ty živou vodu měl? Jsi ty větší, hač náš vůdc Jakub? Když nám tuto studňu dal a je sám z něj pil a jeho synojo a jeho skot? Jezus jej odmoví, kůže, když pije tuhle vodu, bude znova lačný. Že však se napije vody, kterouž já jemu dám, nebude lačný na věky. Ale voda, kterouž já jemu dám, bude ve ním žolo vody, která se žolí do věčného živenia. Ona praje jemu, kněže, daj mi tu vodu, co bych lačná nebyla a sem nekodživa čerpač. Kněže, vidžu, co se ty profet, naši vůdcojo jsou na tuté hore sokvonili a vy prajíče, co je ve Jeruzalémě místno, kdež máme sokvonit. Jezus je prají, vír mi, žona, hodina so blíží, když nebudete se ani na tuté hore, ani ve Jeruzalémě vůdce kvonit. Vy sokvoníte tomu, što již neznajete. My se kvoníme tomu, što je znajeme. Přeto je zbožnost pokáža ze Židů. Ale přikáža hodina a jižo tu je, zo bude a so praví modlar jo vodci kvonič ve duchu a pravdě. Přeto ještěž vod stajkých pyta, kotiž bychu so k němu kvonili, bo je duch, a koti so kvonia, maja so kvonič ve duchu a pravdě. Žona jemu praji, vím, zo přinže Mesias, to říká Kristus, když tun přinže pově nám všitko. Jezus je praji, já to jsem, ki s tobu řeči. A von, z voného města pak věřiachu mnozy Samaritanojo do něho na svou žony. Když nic Samaritanojo k němu přinžechu, prošachu jeho, co by pola nich vostal. A on vostal tam 2 dny. A věle věci z nich je do něho vyrivo jeho svůvatla. A žony oni prajichu, nic tvoje je reče dla vyrime, přeto jsme sami slyšeli a víme, co je tutun závěrno zbožník světa. Dobré poselstvo našeho kněza Jezusa Kristusa. Chvála Tebi, Kriste. Ty bratři a sotry, lubí připoslouchajo přes internet. Dnešní čítanie z knihy Exodus rozpravuje
vojara ćeške a napjate situacije izraelskog ludu ve pustinje. A puština zasotež trochu bić naša tukvilna situacija. Je postni čas, pusti čas, a Jezus je so 40 dňo do pustinje ročosťan. Ze zahoritosťu sú Izraeliča Egyptovsku opuštili. Skončne so nevoľníctvu mohli uvinieť. Šli do svobody. A ich je to naplnivo ze začučom radosťe zlotým časom meniachu napšečojíč. Pretož by to skut Boha, za jim tuto čekanie rádživo. O tom bych u Izraeliča přesvědčený. A tak bude Boh tež ve příchodě se o nich starač. Teda netko jsou do puštiny došli a za mnohých je to ostro změně. Lud, který je ve svobodě živý, tohle šedné proce ve puštině nejsou žádné medlízané. Klip jim vůjšou a se svodom se pozubia tež dověra do Boha. Město se bychom svoje ruce pozměnili a Bohu se modlili, jemu se dověřili, Mokotaja přečivo Bohu a Mojzesi. Haj samo přemysluja, co zase vročič do egyptovského nevolnictva. Mojzes tomu napřečo so Bohu dověřil. On prosi pomoc z nebes. A jeho modlitva se uslyší a ľudbu ve puštine zmánu a pod spulemi nasečení. Když se tým novým názorněním Boh nás neopuští, podadá se na další půjč. A netko nová situácia, kdy jsme rune slyšeli. Žádná voda ve puštine. A nic vodu mieč ve puštine, to je kaj smertný úsud. Tuto je hoká núza Izraelitov zase šíri do krízy víry. Znova mokotaja a so rokoča přečivo Bohu a Mojzesi. Jenice Mojzes sam ve tuto situácii činí to pravé. On volá so Bohu. Hej, ve všej bezvúľadnosti, ve všej núze sme ľuďom šu svoju núzu, svoje horio, svoj strach, tež volajú Bohu doveriť. Naša útroba smie šu našu zadvilovanosť napřečo Bohu zúrazniť. K jemu smíme sa uvať a milí to tiež činč. Ve Svätom písme namakáme jeden ďalší pokyn za našu situáciu. Boh kázal Mojzesi, aby svoj ký sobúzal. Ký, s ktorýmž by Mojzes hižo na mori odýril a s tým otvoril púč do svobody. Toto ký nie je žan kúzvarský ký, ale jeden ký dopomnenia na Božu pomoc a škyt. Ve núznej situácii
když je naša důvěra, naša víra oslabnula, je dopomnění na Božu pomoc ve zajišvosti v osobě trimné. Což dopomnínač může nám znova nádžiju zesilnit a nás před spěšným zadvělováním obkovat. Co dopomínač, co je naša důvěra do Boha, nám hýžo ve všelakých chvílách živěňa Bože posilnění darovává. V naší nůze co Bohu vůvač je tež nám srýdk ve tuté situaci v obstanč. Mojzes je to činil zastupujo za mnohých, zastupujo za svůj lud. A tak jsme tež my vůvani zastupujo za mnohých v našem kraju co Bohu vůvač, Bohu co důvěřit, jeho prosit. A když v těch dnech se nemůžeme jako vosada zhromadit, potom se stane svojba ze bytostné vosadu doma. Svojba je snadno v těch dnech znova te místno, když ve zhromadnosti odkryjeme kvalbu Božu. Snadno tuta situace nás znova vědže do zhromadného modlitvy, do rozpomínania svatého Rožovca, abo tež do prostých rozmluv. Hej, tež nic nuzu mnohých můžeme nedom odpobárat, tak vlastně nám modlitva tež ve jejich náležnosti. A stano ve tutek nějak znova otvoríme svoje oči a útroby za toho blížšou. Když stano treba pomoc, malé služby, skéčnost. Na Bože svůho je Mojzes na skavu bio a je se svědko sobůzal. Tu či možná požišo obsvědčit, že Mojzes ne je případně žovo nadešo, ale že by to bylo, když se na svojim ľudom smělil. Takých svědků je třeba ve všech časách. Ľudí, kteří jsou Božu pomoc nazvonili, doživili, neměli melčeč. Jejich svědčení, jejich věconost může tež druhých posilnit, znova zmůžitost a důvěru darovat a nás vopkovat před zadvělovanou. Když je Mojzes sobou dnes, je dopomnění na Bože skutkování. A to ten ký, co byla nás křesťanů naruna se svatým křížem. Když je izraelský lud na svojím půču přes puštinu doběl názonič ty spusty časy, tak tyž nám také časy nejsou zalutované. Ale ve těch chvílách kříž Jezusa Kristusa stají do naše sředitné. Co znova na tuto kříž musíme říct tež doma ve našem bydlení, nech je nám moc a posilnění ve víře. Že to je svět ničo a nikoho nemůže se nám bude uvědomit, hač přes Jezusový kříž
że je wun nam żoło żywienia, żoło zmartwychwstania, haj żoło naszego żywienia. Amen. Dołujemy się Bogu, a modlimy się wiery w uznacze. Wierzę do Boga Wódca, Wszeho Mocnego, Stworiciela niebies a ziemię, a do Jezu Chrysta, Jeho jeničkého Syna, našeho knieza, kiž je podjaty vo Ducha Svätého, narodzeny z Marie Kniežny, čerpe pod Ponciom Pilátom, skřižovaný, vumriv a porebaný. Zestupil do přetele, třetí deň je zmrtvých vstanú, spil je do nebies, sedí na pravici Boha Otca všeho mocného, stamšinže súdi živých a mŕtvych. Vieru do Ducha Svätého, Svätú katolskú cirkvi, zhromadženstvo svätých, vodovanie hriechov, zhromadstanenie miasta a večné živenie. Amen. Bože, ty jsi žovo a zpočátk všeho živenia. Ty máš moc svět obnovit, sluchaj na naše prosby. Lej na těch, kociš maja se z kčencu znova narodit. Nech tvoria jako živé kamenie duchovné tvár církvě. Prosmeče, uslyš nás. Prosmeče za všetkých, koči za tobu pýtaja a žádaja. Nech v tebi nádendu žovo živenia. Prosmeče, uslyš nás. Smej se nad tými, koči sú sečí a spokojení. Daj im novú láčnosť za vírnym živeniom. Prosmeče, uslyš nás. Bože, na zástupnú prostvu zbožného kapva na Alojsa, daruj nám škyt před koronavírusom a ústrovenie tým, kociš na vírus koriechu. Prosmeče, uslyš nás. Ty nás napomínaš, co bychme byli na straži, hubuť spiacich a biestarostných z duchovného spára. Prosmeče, uslyš nás. Ty, kde máš moc potorač a znova natvarič, ty se kniez nové stvorby, ty by buď kvava veky na veky. Amen. Ke přinosi daru spívame kirluš 160. Thank you.
Modlíme sa. Smilný Bože, s tutým voporom ujednane spúšť nám naše rechy a daj nám moc, zabechme tež my svojim blížim vodavali přes Kristusa našeho knieza. Amen. Kněz, buď s vámi. Pasmin mi v útrobě. Máme je před knězom. Děkujeme se knězi našemu Bohu. Odně nás pravné tvoje. V obchodě od nás pravné, stobné a spomožné. Za soči stajně a všude děkujeme kněže sjaté vůdce. Všeomocný věčný Bože, přes Kristusa našeho kněza. Předeš v unbě Samaritance mi vošť víry dariu, když ju poprosi, zaby jemu napitk vody podával. Z jeje víru žaraše bolehat za vodu, dokud se ševě výrivé útrobě vohen bojské lubošče zažilíč. Tudá tež my, co tebi děkujeme, a če s jandřelemi slavíme, pěsen tvoje krásnosti zpívajo. Ke sjaty a jenio Bože zpíváme kiluš 125 a potom 126. Obchodě sjaty si kněže žovošije sjatosti. Tudla přikadžame před tvoje obličo, svečo zjednočený s cimi cirkju prýný džin tydžin jako džin, na kotrem še Kristus mortv stanu. Přes něho, kotro si svoje pravice povyšiju, če prosime. Posvěť tu ty dáraj z rosu svojho ducha, so byš ty nám bylo čivo a kry našeho kněza Jezu Krista. Predácun dobrovolně čerpěňu vůda za vůn klip, děkuvaše, co vamaše, a podajun svojim vůčobníkám prajo. Zmíče a jistče šíce od toho, to je moje čivo, kotrež bude za vás podate. Tak ty zavon poječi keluch, džakuvaše so zaso a podajon svojim vůčovnikam prajo. Zmíče a píče šice z něho, to je keluch nového a věčného zákonia moja krý, kotráž bude za vás a za mnohých přelata k vodovaniu rychu. Činče to na mne spomínajú.
To je potajnstvo víry. Zvíjame, kníže, tvoju smrť a tvoje zrúcanie slávime, doniž nepřijdeš. Spomínaj tu sviaty vodce na Kristusovú smrť a zrúcanie, prinášame či klip živenia a keruch vod zbožnenia. Ďakujeme sa, či zot nás púval pre tobu stáč a či slúžiť. A prosíme, či pokonie zromadžuj nás, kotiž užívame Kristusové čivo a kri v duchu sviatým do jednoty. Spomínaj knieže na svoju círky pošej zemi rozbrojenú a udosponiu ľubosť, či romadžet našim bamšom Franciskusom, našim biskupom Heinrichom a zevším duchovnstvom. Spomni tiež na našich bratru a naše sotry, kotí sú umrli ve nádži zo zhruva stanu. A přijmi ich a všetky zemretek do svietva svojho obliča. Smie sa nad nami všetkými prosíme, če spošť nám viečne živene zbožne Bohorodičelku knežnu Máriu, je naloženiu sviatým Jozefom, sviatými apoštolami a všemi sviatými, kotí sa či ze všech vekov spodobajú, co bychme či kválili a slávili pred tvojho syna Jezu Krista. Přes neho zným a veným dáva sa či Boža všeomocný vodce, v jednosti Ducha Svätého, však vava čest a hodosnosť veky na veky. Amen. Nerekame na žiči Bože, my to sme, že sme plní dôvery sa modliť. Vodce náš, kýž si ve nebesách, svět sa tvoje meno, přijď tvoje kráľestvo, staň sa tvoja vola, kajž na nebiu, tak na zemi, všedne chlieb náš daj nám dnes, vodaj nám naše viny, jako my tiež vodávame svojim vinníkam, a nevieč nás do spytovania, ale umož nás od zlého. Umož nás, knieže, od všeho zlého a daj milé pokoj našim dňam. Smiej sa nad nami a pomáhaj nám, so bychme od hriecha všetko svobodní a především zamučeniam viesči v očakovali zbožnú nádžiju a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Tvoje kráľestvo a moc a krásnosť na veky. Amen. Kristus je náš pokoj a naše ujednanie, tuž prosíme. Knieže Jezu Kriste, nehľada na naše rychy, ale na víru svojej církve, daj po svojej voli pokoj a jednotu, ký si živý a kráľuješ veky na veky. Amen. Pokoj knieza buď stajne s vami. A s tvojim duchom. Agnus Dei.
leče Kristusa, jenio Bože, kotre zebera rihi svijeta. Neže mi su modne, zbude zastupi pod moju cuku, ali jena praje svovo, a ustrovi sa moja duša. Spojme kjolu 418. Modlme sa. Kneže Božo, ižo, tu nás živíš s nebeským chlebom a dávaš nám podiel na večnom živeniu. Prosíme Ťa pokornie. Nech sa v nás plne rozvíje božské živenie, ktoré sme zakramente dostali přes Kristusa, našeho kneza. Krotke vozevinja. Po biskupskim rozsudze su všitke Bože službe hač na dalše odprajene. Farska crke je šedne od 9 do 18 hodin ke vosobinske modlitve pristupna.
Biskupské svoje jsem sobou vozvil na vozviněch na naší internetní straně. Křižovská zhromadžitna dženca vězo nie, ale když ľudo přijdu so vosobince modlit, možná se křižové do upovožených lištinu zapísať. Plánované zetkanie členů Karity v útoru ve Širokove nebude. Formovanská prinovoprajenská účba ve tutém týdenu to runia nie. Keď by mi na to zobominak čije a se ja nádžiam, co smíme bumonšku týda so jako vosada zhromane cvičiť, nakrešovaj staj kontejneraj, prosíme tuté zamoviče při otrumovaniu rovo užívať. A piatk 8. februára zemre starobie na 50 let knez Zikmar Schmidt z Minakova. Kaže mi znáte jo kúvanie piatk 13 hodin 30 či ve Minakale. Knež daje mu viečne odpočink. Nech odpočuje Božím pokoju. Amen. Nadžiam za příchodnú nedelu zase fara tež ve farskej cirkvi Božím mšu svedčí na kajke vášne, kajke forme to sa dženca nehodží prajíč sa nadžiam za Božím moc malku sprede hač včera to tež v osadže sprístupnič. Celé nové tež raz na internetnú stranu poľadač mesobu se dali dač. Uprošme se Bože žonovanie. Knez buď s vami a s tvojim duchom. Nech vás žonuje škita převodašeho mocný Boh, Otca, Syn a Duch Svätý. Amen. Dziecię pokoju. Bohu, czarna chwała. Spiewamy na końcu kielu z cista 1 a 5 10. Yeah.